Zdravím vás, milí přátelé lidstva. Institut Trivium United jako nevládní organizace vede mezinárodní registr osob chráněných podle občanského a mezinárodního práva v souladu s Haagskou úmluvou o pozemní válce, Ženevskou úmluvou 4 a jejími dodatkovými protokoly. Haagská úmluva o pozemní válce z 18. října 1907, Ženevská úmluva z 12. srpna 1949 a Všeobecná deklarace lidských práv, rezoluce OSN 217a, v závorce 3. Rozšířili zvláštní ochranu na civilní osoby. Úmluva 0-351-5 ze dne 14. prosince 1973 upravuje prevenci, stíhání a trestání trestných činů proti mezinárodně chráněným osobám, včetně diplomatů. Ochrana civilního obyvatelstva, zejména před následky válečných akcí, byla rozvinuta taky přijetím dodatkových protokolů v roce 1977. Kromě toho rezoluce OSN 53-144 z roku 1998 poprvé stanovila mezinárodní standardy ochrany obránců lidských práv. Chráněnými osobami se označují osoby, kteří mají zvláštní status podle mezinárodního humanitárního práva, například obránci lidských práv podle rezoluce OSN 53-144. Všichni podporující členové neboli delegáti jsou chráněnými osobami podle občanského a mezinárodního práva jako delegáti Office Human Rights a jsou uvedeni v tomto adresáři. V době válečného štvaní nemáte jinou možnost, než veřejně chránit svou osobu a vystupovat jako pacifista. Ti, kteří se ke svým právům nehlásí, žádná nemají. Ve válečné době, ve které všichni žijeme, si stále více uvědomujeme potřebu mírové práce a zveme vás, abyste se aktivně zapojili do naší činnosti ve prospěch míru. Podle našeho názoru mír neznamená pouze nepřítomnost konfliktu a válek, ale taky vytrvalost a smíření rozporu, nenásilné řešení a zvládání konfliktu. Mír znamená smířlivou přítomnost radostí a přátelství, a to i napříč rozdíly. Děkuji za pozornost.